Pardubicích byla dokončena rekonstrukce památkově chráněné výškové budovy nádraží. Na historii této významné dominanty i důvody rekonstrukce jsme se zeptali zástupce investora ze správy železnic, pana Radomila Nováka. Rekonstrukce pardubického nádraží byla spojena s obnovou města Pardubice po poměrně značných bombardováních a vlastně přičemž bylo zasaženo i budova starého nádraží. Zpracováním projektu pardubického nádraží byli pověřeni dva architekti, Karel Řepa a Karel Kalvoda a dopravní inženýr Josef Danda. Projektování bylo zahájeno v roce 1947, v roce 1948 až 50 byly zahájeny práce na východním křídle, v roce 50 až 52 na západním křídle a vlastně do roku 58 bylo realizováno střed a vlastně zdejší hotelová část. Důvodem pro rekonstrukci byl samozřejmě špatný stav budovy, špatný stav hlavně oken a vnějšího pláště. Samozřejmě jsme při rekonstrukci zjistili, že je velmi špatný stav i na statických částech objektů, takže bylo nutné použít moderní technologie a chemii, abychom vlastně dosáhli zase z té pevnosti, která tam byla předtím a konstrukce byla značně odlehčena sádrokartony a jinými typy příček, než byl původní materiál. Práce byly zahájeny vlastně projekčními pracemi, samozřejmě v úzké spolupráci ještě s nositelem autorských práv a ústavem památkové péče. Takže bylo nutné vybrat odstíny obkladu, odstíny dlažeb, kde dojde k obnově mozaik a stávajících prvků. Samozřejmě bylo nutné tuto stavbu už přizpůsobit moderní době, což znamená, že byly vlastně umístěny klimatizace, tak, aby nerušily vzhled. Samozřejmě zde bylo nutné zrekonstruovat topení. Zde přívod vody pro celou budovu, takže to znamenalo navázat na stávající rozvody a připravit další etapu, což bude vlastně rekuperace vody. Výšková budova je v první řadě, my využíváme pro správu železnic. V horních dvou patrech máme takzvané centrum sdílených služeb. V ostatních patrech bude školící středisko pro správu železnic. Máme zde školící středisko na ETCS, kde budou pracoviště pro školení jak do dispečerů, tak obsluhy strojvedoucích a tak dále. Je zde zrekonstruovaná kompletní restaurace, která je částečně pro veřejnost a vnitřní část je pro školící středisko. Podzemní část byla zrekonstruována, z Kina Sirius se stane takzvané kongresové centrum, které bude moct nezávisle využívat jak správa železnic, tak nájemce, který zde provozuje stravování. Na otázku, z jakého důvodu je nádraží v Pardubicích památkově chráněno a proč bylo důležité zachovat při rekonstrukci původní design a architektonický ráz, jsme se zeptali pana Michala Procházky z Projekční, inženýrské a konzultační společnosti Prodyn. Výpravní budova v Pardubicích je řeknu taková jedna z nejvýznamnějších poválečných funkcionalistických staveb v České republice. A proto je vlastně i památkově chráněná a stojí za to je určitě památkově chránit, protože je to budova se skvělými detaily a se zajímavou architekturou té doby. Ta budova je charakteristická hlavně čistými, jednoduchými liniemi, použitými materiály. Určitě stojí za zmínku, že je tam kdy hodně použito obkladů a dlažeb, které se tedy střídají v různých spádořezech a v různých variacích. Na té budově jsou hodně používány sklobetony. Další věcí, která je charakteristická pro tu budovu, už toho trošku technického hlediska, je to, že tady byly použity hodně na tu dobu moderní technické zařízení budov. Například předchůdce podlahového vytápění a systém Krytal. Určitě taky to, že docela velká část těch prostor byla pod plným vzduchotechnickým větráním už v té době. Nejzajímavější věc je to, že jsme mohli změnit na fasádě objektu jeden detail, což samo o sobě u památkově chráněné stavby u rekonstrukce většinou nepřipadá v úvahu něco takového udělat. Tady se jedná o pilovou fasádu, která je otočená směrem do přednádraží té hotelové vysoké části. Ve stávajícím stavu, kdy jsme k tomu přišli a projektovali, tak nahoře byla na té pilové části vlastně atika, která byla rovná a svým způsobem tu pilovou fasádu jakoby nahoře rámovala. Z rozhovoru s panem architektem Řepou jsme se dozvěděli, že jeho otec Karel Řepa o tom uvažoval jinak, že chtěl, aby ta pilová fasáda byla vlastně jakoby až nahoru po atikové plechy zazubená jako pilová, tak jak by to bylo až nahoru. Po diskusi s památkou péčí vlastně a potom nějakým vyjasnění těch původních záměrů se povedlo, že se tohleto řešení změnilo.
Postup a náročnost celé realizace na závěr okomentoval pan Marek Fibich ze společnosti Chládek a Tintěra Pardubice. Bourací práce probíhaly po celém objektu ručně, kde opravdu to bourali chlapi zbíječkama, nabírali to lopatama, používala se teda potom motokolečka. Jsme to dostávali až z 6. patra, až vlastně pomocí kaskádovitých schozů. Ne všechno se dalo nacpat do těch schozů, takže se používaly veliké vaky. Do toho se dávaly nějaký třeba parkety nebo škvára. Vymysleli jsme potom vlastně provizorní takový šeňový balkonky, vysokozátěžový, na který potom se to dávalo na palety nebo do těch vaků a pak se vždycky zavolal mobilní autojeřáb a tím se to dávalo dolů, jo, z těch pater. Takže to bylo určitě složitý. A co se týká těch sanací železobetonu, tak všechny železobetonové konstrukce vlastně v rámci bouracích prací se všechno otlouklo až na nosný systém. Zůstaly jenom úvodové stěny a vnitřní nosný skelet. Ten nosný skelet je železobetonový a musel se na něm dělat kompletní sanace. Samozřejmě i potom ty pásky, vybírání těch pásků s památkou péči a s panem architektem Řepou a vlastně s projektantem, tak nakonec se vybralo, že se to udělalo ze tří různých barev, že dřív třeba ta šarže byla jedna, ale neměli dokonalou výrobu. Vypadalo to jako tři odstíny, jenomže v dnešní době je ta výroba dost dokonalá, takže se potom vybralo, že to je ze tří odstínů, 40% nejtmavší, 40% střední, 20% to nejsvětlejší. A pak se to samozřejmě ještě míchalo. Ten objekt má veškerý moderní technologie jako jakákoliv jiná novostavba, takže každá místnost je chlazená, veškerý prostory jsou větrány strojní vzduchotechnikou, je tady obnovená ta restaurace, tam je samozřejmě moderní gastrovybavení nerezové. Tam byla vysoce poškozená ta mozaika, podařilo se nahradit ty trofnosti říct 100% replikou. Jinak některé místnosti mají kompletně vyměněnou tu mozaiku, ale je nahrazená tou replikou, která je opravdu si trofu říct jako k nerozeznání. Ale tam, kde to šlo zachovat co nejvíc, třeba tady v té jídelně, tak se to vyměňovalo pouze lokálně. Určitě zajímavostí tohoto objektu je ten sál ve sklepě. Původně to byl kinosál, takže tam byla šikmá podlaha, aby tam byla lepší viditelnost. Ta podlaha kvůli tomu, aby ten sál šel využívat multifunkčně, tak se samozřejmě vyrovnala, vybavila se moderní audiovizuální technikou, je tam ledkové chytré osvětlení, stmívací, ty skupiny se dají různě ovládat na displeji, takže zase vysoce moderní. Myslím si, že se povedl ten dřevěný obklad, dneska je to multifunkční, spíš to bude třeba na konference, tak se tam podařilo s památkovou péči vymyslet, že se to udělalo do takové světlé medové barvy, že myslím si, že taky, že to vypadá velice dobře.